and only part of the Spirit God. Tak krásný dobrý večer, my vás zdravíme živě tady ze Slovanského domu, kde už za chvíli bude pokřtěna nejaktuálnější obálka magazínu Playboy a Marie s vámi na titulní straně. My jsme teďka tady na červeném koberci, moc vám to sluší. Tak jaké jsou ty emoce předtím, než všichni spatří tu krásnou titulku a pokřtí se? Velice silné. Emoce ve mně pracují již od včera, takže nervíky pracují, málo jsem jedla, takže je to takové jako náročné. Nicméně jsem obklopena lidmi, kteří jsou tady proto, aby mě podpořili, což dělá pro mě hrozně moc a myslím si, že bez nich by to bylo ještě mnohem horší. Ale díky perfektnímu týmu a v podstatě guest listu, který jsme dokázali sestavit během jednoho měsíce, si myslím, že ta nervozita každou chvilku opadne a bude to dobrý. No přesně tak, já řeknu všem divákům, kteří teďka živý stream sledují, že vlastně dneska tady je snad 500 lidí. Tolik lidí se sem přišlo podívat na křest vaší titulní strany. Tak možná i o to jste víc taková nervózní. Čekali jsme méně, tak čekali jsme kolem 350 lidí, takže nakonec těch 500 je hodně jako přes limit. Nicméně doufám, že se všem bude líbit stejně a uděláme pro to všechno. No já myslím, že všichni i diváci, i my vidíme, že ale přípravu se teda nepodcenila. Šaty nádherné. Tak jak dlouho jste vybírala možná dnešní outfit a jaké dlouhé byly přípravy? Outfit jsem vybírala dohromady asi 4 minuty s Janem z Playboye, takže to bylo poměrně rychle. Ty černé šaty, které nás čekají ve druhé fázi večera, tak ty byly poměrně náročnější na výběr. To byla láska na první pohled. Já jsem věděla, že tyhle šaty chci. Tak doufám, že se budou líbit i hostům. Uděláme pro to všechno. A asi zatím uzavřela. No takže, ale teda velkolepé přípravy tím, že budete měnit i outfit, ano. Takže dva budou. Čekají nás dvě roby, neprozradím, jak bude vypadat ta druhá, aby se měli diváci na co těšit, nicméně tohle to je outfit, ve kterým budu křtít. No ale dneska tady opravdu plno známých tváří, střídají se nám tady na červeném koberci, tak je tady třeba někdo, ke komu máte takový jako opravdu blízký vztah, jste ráda, že tady bude u toho křtu vaší titulky? Můj tým z Hot Peppers. No a musím samozřejmě zmínit, protože už tady naproti nás i stojí moderátor celého večera, Roman Šebrle. Romane, já vás přivítám, abyste se k nám tady přidal. Dobrý večer. Dobrý večer. Romane, vy budete moderovat tuto akci, opravdu exkluzivní akci. Tak co říkáte zatím, první dojmy? No tak já vlastně jsem na Playboy party poprvé, takže mě překvapilo, kolik je tady lidí, což nepřekvapilo, mi to bylo jasný, obzvlášť tady samé krásné ženy, takže se tady cítím dobře zatím, ale pochopitelně jsem také nervózní. No přesně tak, plno krásných žen, tak spojíte to možná i s party nějakou potom, after party? Uvidíme, co večer přinese. Romane, jak se třeba připravujete? Já vím, vy jste zkušený moderátor naší televize, ale když se potom jedná o takovéto akce, děláte si takové ty důkladné přípravy nebo házíte to od boku? No tak je pravda, že zrovna teď mě to zastihlo v takovém čase, kdy prostě od rána do večera jedu, takže na tu přípravu bylo méně času, něco jsem si připravil, ale já myslím, že ten scénář je takový jednoduchý, rychlý, aby to odsejpalo, aby se hlavně každý bavil, tak je to dneska tady od Marie, že jo, ne o nás, takže přípravu mám, ale uvidíme, jak se to všechno vyvine a co mě bude napadat během. No a co titulka, co říkáte na titulku z Marie? Nádherná. No a celkově my jsme tady s Marií řešili její dnešní krásný outfit, jak dlouho ho vybírala a podobně, tak podařilo se? Já to snad ani nebudu komentovat, ne, je to úžasný, Marie vypadá skvěle, fakt. Romane, a vy jak dlouho jste vybírala outfit a chystal se na dnešní večer? Strašně málo, protože jak říkám, já jsem neměl čas, takže jsem včera zjistil, že to je Black Attire Gold, takže jsme na primě něco vybrali, jinak bych pochopitelně si asi vybral úplně jiný outfit. A na druhou stranu, když to moderuju, tak jako musím vypadat trošku jako decentně. No ale moc vám to sluší. Myslím si, že jste to splnil tady tento. Červenám. Já vám děkuju oběma. Užijte si krásný večer, užijte si moderaci, vy tady váš křest a já si myslím, že se ještě během večera určitě potkáme. Já si myslím taky. Tak klidně vás už můžu propustit. Děkuju moc krát. Já už jenom připomenu ještě tady divákům, že samozřejmě celý živý stream poběží tady z tohoto večera, takže můžete se podívat na třeba Marpa, který tady dneska vystoupí, DJku Andreu Pomeje. Bude tady opravdu spoustu lidí, uvidíte spoustu VIP osobností, takže já už teďka předávám slovo do režie, ať nám ukážou záběry právě ze stage a jak to tam pořádně žije. Užijte si krásný večer.
se bude starat o tu dnešní zábavu, a to DJ Kaluka. Krásný večer. Krásný večer také. Tak dneska opravdu krásné prostory, obří prostory, tak těšíte se, že budete hrát tady tu vaši hudbu? No těším se, protože to je opravdu velkolepý Playboy. Opravdu se teďka ukázal, protože většinou jsou to takový menší party, ale dneska to bude fakt teda jako pořádná party, na jakou jsem zvykla. No už jsme to tady řešili několikrát, říkali jsme to všemi tady, kdo teď sledují živý stream. Dneska opravdu party pro 500 lidí, navíc nás všichni sledují ještě k tomu živě. Tak máte radši tady tyto větší akce, nebo ty komornější? Pro jaké radši hrajete? No jak kdy, obojí má svoje, protože ty komornější zase jsem blíž publiku a ty velký, tam je prostě ta energie těch hodně lidí, toho davu, takže všechno má svoje. No ale akce magazínu Playboy, k tomu patří krásný outfit, ta ženskost. Tak jak dlouho jste se chystala vy na dnešní akci? Já asi 2 hodiny. Už jsem měla outfit vymyšlený dopředu radši. Asi 2 nebo 3 outfity, ale pak nakonec jsem zvolila tyhle šaty a make-up sama. Nakonec sama i vlasy. Ale já myslím, že i diváci můžou říct, že určitě jste to zvládla na výbornou. Zvykla už se takhle 20 let šlechtit na party, kde hraju, takže už to mám trochu jako zmáklý a vím, co mě sluší, co nesluší. A tak. No to je právě výborné téma, jak právě se připravují DJky, že jo, na ty akce. Stává se někdy, že třeba fakt nemáte čas, protože vy se i u toho, jako jak hrajete, tak určitě zapotíte pořádně. Tak je možná někdy, že není čas a necháte to jenom být, nebo pokaždý to teda nepodceňujete? Ne, nepodceňuji pokaždý, ale někdy fakt vím, že když jsem hrávala v zahraničí, nebyl čas vůbec, takže aspoň řasenku, zdravíčko, pudr a šlo se, no, že aspoň trošku jako jo. No já ještě ale připomenu a poprosím vás, aby vy jste našim divákům řekla, kdy přesně se na ten váš set můžou těšit, protože celý večer živě streamujeme a můžou ho vidět. Já budu hrát 21.20 až 22. Takže určitě se v tento čas všichni dívejte tady na DJ Kuluku. Já vám moc děkuju a já už tady vidím Playmate Kristýnu. Kristýno, já tě tady zdravím, pojď za mnou. Kristý, ahoj, tak vítám tě tady na velké akci magazínu Playboy. Děkuju. No ty jsi tady doma, ale viď? Tak, začínám si zvykat. No každopádně dneska se křtí titulka, na který teď teda nebudeš ty, nebo s Romanem samozřejmě, ale Roman dneska moderuje. Tak držíš mu palce, nebo tady se z vás kamarádi během focení společného? Tak nějak v rámci možností. To teda říkáš tak nejistě, jak je to možný? Přemýšlela jsem, jak to mám sformulovat. Každopádně není to tvoje první party magazínu Playboy, ale dneska opravdu velká, tak... Těšíš se na tu party? Máš ráda party, nebo jsi spíš člověk, který je radši doma? Ne, určitě party, tady jsem fakt jak doma. Ale koukám, že už držíš skleničku, tak dneska co budeš pít celý večer? No, už asi 5. Tak to máme velký prozrazení tady. Každopádně určitě ještě zmíním to, že dneska bude velice bohatý program, DJky budou hrát, že jo? Marpo tu dnes bude, tak na koho se nejvíc v tomto ohledu těšíš? Tak na Marpa jsem zvědavá hodně a taky na módní přehlídky. Každopádně my jsme na červeném koberci, tady už se dneska objevila řada známých tváří. Tak máš ráda ten červený koberec, už jsi zapozovala fotografu? Ještě ne, já přišla před chvilkou, dala jsem si rovnou šampáň. Kristýnko, tak já ti moc děkuju, užij si celý večer, no a vidíme se. Jasně, děkuju, měj se, ahoj. Tak my samozřejmě pokračujeme v živém streamu a máme tady samozřejmě dalšího účastníka dnešní akce. Krásný večer. Krásný večer. Tak velká party magazínu Playboy. Jste party člověk? Jsem party člověk úplně výjimečně, já jsem sportovec hlavně, takže ty party musím to omezovat, ale když už je nějaká party, tak to mám rád. No přesně tak, vrcholový sportovec, tak jak to tak jako chodí přesně, jako nemůžete pít nebo pijete? No momentálně jsem v přípravě, takže nemůžu ani kapku alkoholu, řekl jsem, že v přípravě prostě pít nebudu, takže momentálně bez alkoholu. Takže dneska celý večer voda? Určitě, 100%. Každopádně k magazínu Playboy samozřejmě patří krásné ženy, tak co říkáte na dnešní vůbec večer, jak jsou ženy oblečené, jak jim to sluší? Tak jako jsou to Playboy ženy, takže jsou samozřejmě krásné, ale moje přítelkyně je tady nejkrásnější ze všech. Tak samozřejmě, ještě se vás určitě zeptám i na dnešní program, který tady všechny čeká, protože zahraje třeba i Marpo, že jo, DJky, tak je někdo, na koho se těšíte nejvíc? Těším se na Marpa, znám ho osobně, takže asi na něho se těším nejvíc. Já vám moc děkuju, určitě moc děkuju za rozhovor a našim divákům ještě jenom připomenu, že celý večer budeme živě streamovat, takže se určitě dívejte na atmosféru celého večera, na DJe, na Marpa a já se s váma teďka rozloučím.
Dámy a pánové, krásný dobrý večer. Dovolte mi, abych vás tady přivítal v tomto krásném Playboy Secret Lounge. Dnes budeme oslavovat ženskou krásu, jak jinak. Ale hlavně oslavíme zrození nové Playmate, Marie Langerové Afrodity z Hot Peppers. A jak už jsem říkal, celý dnešní večer bude provázen ženskou krásou, takže doufám, že si to užijete. Čeká nás přímo božský zážitek, jak jste zvyklí s Playboyem, a celý večer se v tomto Playboy duchu také povede. A dovolte mi, abych tímto poděkoval generálnímu partnerovi Hot Peppers Prague. A teď už, dámy a pánové, přivítejte Marpa. Dobrý večer. Ježišmarja. Zahrá pro Playboy dneska večer, já jsem Marfa Dule Iron Cap. Za tutý pěsky modlím se k Bohu, i když to nevěřím, ať je mi v rohu. Hvězdy mám nad hlavou, na dosah ruky a říkám si, ať je to nějakou dobu. Jsem nevím případ, jak vědňu mechanik, chybujem svědomím, že to má dohru. A pokud chceš pochopit principy
života nejvíc se naučíš. Zažít si prohru. Mačka tě ambice zrňák. Večer. Sekám tě palice zrňák. Večer. Noha na pedále, jednou se shledáme, všude je zelená. Semafor šlitr. Život je hostej, tak trochu pitr. Fopuje steady jak Tennessee River. Záleží na tobě, ty budeš tam vždycky loser. A nebo sám skončíš jak bitr. Poslouchej mama, jak ti mám říct, že jsem byl bad, bad man. I když mě nikdy nepochopíš, ty věci musí mít svůj řád. Outlaws will never die. Promiň mi Bože, můj každej řík. A vím, že jsem bad, bad man. I když mě nikdy nevyslyšíš, tak věřím, že mě máš furt rád. V levý má mobil, pravý za slicker. Exuju padlaj, nepiju Miller. Důfáš ti rumu, pak alkohol killer. Kauza akceptus, tak to je ten Peter. Huba je prořízá, trolí jak Twitter. Pětl si nahoře, na hlavě glitter. On taky zas dolů, že porvané Peter. Chtěl jsem si zvít, co mi bylo přáno. Eden je minulost, v hlavě je prázdno. Zdravotní problémy, tempo je veliký. Můžu pak děkovat za každý ráno. Po nocí vedek a září těch neonu. Pokoře štěstí na další sezonu. Na většinu zákonu. Poslouchej mama, jak ti mám říct, že jsem byl bad, bad man. I když mě nikdy nepochopíš, ty věci musí mít svůj řád. Outlaws will never die. Promiň mi Bože, můj každej řík. A vím, že jsem bad, bad man. I když mě nikdy nevyslyšíš, tak věřím, že mě máš furt rád. Boj, doufám, že si užijete hezký večer. Udělejte aplaus za hezkou akci. Super. Poslouchej mama, jak ti mám říct, že jsem byl bad, bad man. I když mě nikdy nepochopíš, ty věci musí mít svůj řád. Mockrát vám děkuji, užijte si dnešní večer. Doufám, že jsme vám to tady zahřáli, že budete hodně pít a dorazíte vlastně domů v pořádku. Díky moc a mějte krásný večer. A my děkujeme Marpovi, pochopitelně dnešní večer si užijeme. A jak už jsem říkal, dnešní večer je oslavou lednové Playmate Marie Langerové. A proto mi dovolte, určitě se můžete otočit, protože jsem se přesunul z červeného koberce ze zhora na červený koberec tady dolů, kam právě teď tuto krásnou mladou ženu pozvu sem ke mně. Marie, prosím, můžete jít ke mně. A už je tady, já si myslím, že si zaslouží váš potlesk. Je opravdu nádherná, nádherné šaty. No tak, prosím vás, výborně. Tady někdo je milovník krásy. Dovedete ocenit, jsme za to rádi. Marie, já tady mám napsáno ve scénáři, že jste Afrodita z Hot Peppers. Cítíte se jako bohyně lásky? Cítím. Cítíte celkově nebo jenom dnešní večer, který mimochodem je jenom o vás? Dneska o něco víc než jindy, ale cítím. Díky Playboy. A jak to prožíváte, ten dnešní večer? Máte trému nebo se nebojíte? Mám trému obrovskou. Snažím se, aby to ze mě opadlo, což díky rodině a díky týmu, který tady mám, tak je poměrně snazší, než jsem čekala. A už je to lepší, už je mi lépe. Takže vás drží za ruku, skoro. Fotili jste na Kypru, zcela jistě jste si to focení užila. Co na tom bylo nejtěžší a co naopak jako bylo pro vás takové nejjednodušší a opravdu jste v tom byla jako ryba ve vodě? Nejjednodušší bylo zžít se s týmem. Protože lepší tým jsem nemohla dostat. Sedli jsme si hned na první už v podstatě na letišti. A co bylo nejtěžší, tak první večer focení, kdy bylo venku 8 stupňů, voda nebyla o moc teplejší než vzduch a fotili jsme při západu slunce ve vodě. Tak to bylo hodně náročné.
Jak dlouho v té vodě? 2 hodiny. 2 hodiny v kuse. No tak to muselo být opravdu dobré, ale vy jste zvínila ten tým a já proto sem pozvu šéfredaktora časopisu Playboy, Vlada Oleksu, prosím, jestli by mohl jít ke mně. Vlado Oleksa, pojď ke mně, pojď. Ahoj, krásný večer, já tě zdravím. Vlado, jak jsi spokojen s tvárněním božské Afrodity? Kdybych si někdy představil, že budeme fotit Afroditu, jako je Marie, na Kypru, tak jsem se stal šéfredaktorem už někdy v 5 letech. No ale prý tam bylo jenom 8 stupňů moře. Ne, to je jedno. Víme, o čem mluvíme, že? Je to ještě lepší. Ano, krása ta je prostě vždycky dobrá za jakéhokoliv počasí. A já prosím, aby nás tady doplnil Petr Míle, což byl fotograf. Petře, jsi někde tady? Já se omlouvám, já si myslím, že na takové party si budeme všichni tykat. Petrovi dáme čas, tak je to bohem, že jo? Oni všichni ti fotografové. Je to prý bohem, takže až přijde, Petře, dobrý večer. Jak jsi zužil ty focení na Kypru? Bylo to fantastické. Bylo to fantastické, to je všechno? S takovou krásnou ženskou bohyní? Jo, to stačí. Ano, to stačí. Dobře, tak to bylo docela takové stručné, řekl bych. Petr je hrozně skromný. Fakt dobrý. Ale užil si to a to je dobře. A já bych teď pozval rád Jána Bulku, který vlastně za zrozením novodobé Afrodity stojí a spolu s ním i Kiki, která se postarala o to, jak Afrodita vypadá, o celý ten návrh a vlastně má na svědomí image této krásné ženy, bohyně. A prosím i Filipa Dajtla, který stál a stále stojí za kamerou. A dále prosím také přivítejte Petra Kulku z Hot Peppers. Petře, dobrý večer, Petře. Na vás mám otázku, vy pojďte klidně ke mně, pak se zase zasuneme, nás už je tady hodně. Takový klenot, takovou královnu v Hot Peppers, ale vy tam máte samé krásné ženské. Jak to děláte? Kde je berete? Kde máte tu zásobu? Tak my máme to štěstí, že ty krásné ženy za námi chodí sami. Sami. A poklad z Hot Peppers, Kristýnu Táborskou, tu jsme museli skutečně hledat. Naštěstí Maja za náma přišla sama a tehdy, když jsem ji poprvé viděl, bylo to, jak když slyšíte dobrou zpěvačku, když vám naskočí husí kůže, tak takový pocit jsem měl poprvé z Maji. Marie, umíte zpívat? Dobře. Je krásné, že za vámi ženy, krásné ženy sami chodí, doufám, že za vámi taky. A hned se zeptáme dalšího hosta, který nás tady doplní, jestli za ním také chodí krásné ženy. A chtěl bych tady přivítat kmotra toho lednového vydání Playboye. A tím je, a teď mi dovolte, abych ho přivítal tak, jak je zvyklý, David Pink Panther Kozma! Tady, ahoj, zdravím tě. Tak prosím tě, jak tobě se líbí stvárnění Afrodity? Můžeš si ji pochopitelně nejdřív prohlídnout od zhora nahoru, ale já myslím, že ty už víš, co říct. Já už jsem ji viděl jako na focení, jsme se spolu fotili, takže už jsem si ji prohlížel a sluší to moc. Sluší to opravdu hodně. Já už to nebudu protahovat, tady už máme hostesky samozřejmě z Hot Peppers, které přinesou šampaňské, nebo které mají skleničky, poprosím ještě jednu hostesku se šampaňským. Máme šampaňské, zůstaň tady se mnou, protože ty budeš bouchat to šampaňské jako ten nejsilnější muž tady z nás. Myslím, že úplně. Tak máme šampaňské, nebo pro něj mám skočit? Děvčata, prosím vás. Honem. Šampaňské se zadrhlo, ale to nevadí. Jak se připravuješ? Já to zatím využiju.
Momentálně jsem v plné přípravě, mám za měsíc a půl zápas, takže nemůžu ani šampaňské. A vidím, že máš také Hot Peppers Prague tričko, to znamená, že tvým partnerem asi také budou. Už dlouho, už asi 10 let, jsou mým partnerem, mým největším partnerem, takže já si toho vážím moc. Tak jsem rád, že podporují sport a že dále budou. Šampaňské už tu máme, ještě ho prosím neotevírejte. Dejte ho tady Davidovi. David je připraven, aby ho otevřel sám. Davide, já půjdu tady z té strany. A jen s tím pořádně zakvedlej, ať to... Podívej se, co tady je. Fotografu, víš, jak budou rádi, až to tady bude stříkat, no jistě, musíš. Takže, ano, přesně tak, za chvilku to bouchne. Výborně, pokřtíme, zaslouží si to váš potlesk. A já ještě, než budu pokračovat, tak pochopitelně, sice David teďka nalévá, poprosím o nějaké slovo, o nějaké přání právě tomu lednovému Playboyi, kde je božská Marie, jak už bylo několikrát řečeno. Co bys jako kmotr popřál? Než to doliješ, můžeš si to samozřejmě rozmyslet. Já jsem tě neslyšel, tak ještě jednou prosím otázku. Otázku rád zopakuji. Jsi kmotr, takže co by si popřál lednovému vydání časopisu právě tady s božskou Marií? A i Marii, možná i Playboyi. Tak přeju tomu vydání hodně štěstí, ať se to prodává, ať to co nejvíc lidí čte, a to je asi všechno, hodně štěstí prostě. Tak děkujeme mnohokrát. Určitě si můžete ťuknout. Pojďte na chvilku pro fotografii. Já nemám. Děkuji. Tak teď se na chvilku odmlčím. Nicméně, ať se taky daří lednovému Playboyi. A já připomenu, že lednové vydání časopisu s božskou Afrodite z Hot Peppers je k dostání do 25. ledna, takže prosím, neváhejte. Vám všem mnohokrát děkuji za to, že jste nám tady udělali pomoc při křtění. A vám všem poděkuji za pozornost a prosím, přivítejte legendární DJku Luku.
Thank you.
just hide.